Když v roce 1946 britský ataše nabídl Janu Kupkovi odměnu za pomoc anglickým pilotům prchajícím za války před Němci, Kupka odmítl. Rád jsem tuto činnost projevil. Dělal jsem to jako dobrý Čech z přátelství k anglickému národu, odepsal Britům. Později se mu odměnili komunisté. Vyhazovem z práce. Méně známé stránky historie protiněmeckého leteckého odboje za druhé světové války se snažil objasnit Kupkův syn, také Jan. O českých letcích, říká, se vždycky píše, že bojovali nad Francií a nad Anglií, později, že z ostrovů létali nad pevninu. Nikdo ale nemluví o tom, co těmto bojovým vystoupením předcházelo. Kupka junior má na mysli dramatické okolnosti a způsob odchodu českých pilotů za hranice, okleštěné republiky, později protektorátu. Mířili většinou do Polska, říká. Nejprve staršími hornickými šachtami, později třeba na vagónech s uhlím. Cesty byly různé a organizoval je Svaz letců Republiky Československé. Velmi čilá zájmová organizace pilotů, založená za první republiky. Členem svazu, kterému se přes přísně střeženou čáru podařilo ven dostat na 12 sed lidí, byl také Kupkův otec. K letadlům se dostal vlastně náhodou, říká syn. Byl prostý synek zvenkova, vyučil se kovářem a pak šel na vojnu. A protože byl od řemesla, narukoval k letectvu jako mechanik. Po návratu do civilu nastoupil k československým aeroliním, kde byl jedním z prvních palubních radiotelegrafistů. Když Židlerovi vojáci obsadili Prahu, byl Kupka spolu s ostatními zrušených aeroliní propuštěn. Pracoval v dělnických profesích, ve skladu a účastnil se odbojového hnutí. S bývalými kolegy, říká mladší Jan, vytvořil strukturu, která se zabývala jednak převáděním letců za hranice, jednak s obstaráváním pomocí pro jejich rodiny. Scháněli peníze a rozesílali je tajně na příslušné adresy. Zabývali se tím až do zatýkání v létě 1941. Za rozbití organizace mohli v ilegalitě pracující piloti okolo Kupky staršího děkovat jednomu z kolegů, kterého se Gestapu podařilo získat ke spolupráci. Ještě před zatčením se jim ale povedl velmi odvážný kousek. Nejen za něj se někdejšímu kovářskému učni po skončení války dostalo ocenění v podobě Československého válečného kříže a dalších tuzemských i britských vyznamenání. V dubnu 1941 dorazili do Prahy dva angličtí piloti, kterým se zdařil útěk ze zajateckého tábora v Polské ratiboři. Hlásili se na adrese pro odboj pracujícího kožišníka Jaroslava Chmelaře. Kterou dostali v Polsku od jednoho z internovaných Čechů. Chmelař je ubytoval, píše ve svých vzpomínkách Kupka otec. A poskytli jim civilní oděv a stravu. Ještě ten den přišli ke mně s žádostí o pomoc a radu chmelařovi sourozenci. Radiotelegrafista věděl, že Britové potřebují ze všeho nejvíc dvě věci: dobrý úkryt, v němž by se mohli připravit na další cestu, a spolehlivé doklady. Přitom byla nutná nejvyšší opatrnost, píše. Protože tomu nebylo dávno, co jsem se sám vrátil z orlických hor, kde jsem šest neděl pracoval jako lesní dělník po březnovém zatýkání v sovětské spravodajské síti. Protože u Chmilaře v domě bydlel vysoký německý důstojník, nepřicházelo v úvahu, aby se tam déle zdržovali spojenečtí vojáci. Ještě další dva měsíce poté, co se podařilo bezpečný příbytek pro piloty obstarat, jim Kupka schánil chléb, máslo, slaninu, konzervy a tak dále. Nejvážnějším úkolem, se pisoval dávno po okupaci vzpomínky, bylo obstarat falešné osobní legitimace. Jediná cesta, o které jsem věděl, vedla přes jednotný svaz soukromých zaměstnanců, kde však už bylo zatčeno několik lidí. Zkusil jsem to a moc se mi ulevilo, když jsem narazil na známého. Poslal mě na ministerstvo vnitra a důrazně upozornil, abych jednal jen v případě, že tam bude šedovlasý vrátný. Řekl mi heslo a vše ostatní bylo na mě. Na poprvé se pasy zařídit nepodařilo. Bylo nutné obstarat fotografie uprchlíků a po druhé se už Kupka na vnitro nedostal. Ne 12. června 1941 ke mně do kanceláře vběhl Antonín Rodbauer s tím, že pro mě jde gestapo. Předal se mu veškeré doklady ze své peněženky, i ty, co se týkali angličanů. Druhými dveřmi vyrazil do skladu, kde vše ukryl do trupu demontovaného letadla a zmizel. Akci letci už za kupku musela dokončit jeho žena, Angličany se jí a Jaroslavu Chmilařovi podařilo přemístit na Jižní Moravu, odkud se přes Rakousko a Švýcarsko dostali zpět do vlasti. Zatčeného telegrafistu na Gestapu nečekalo nic veselého. Výslechy byly neskutečně brutální, říká syn. Mnozí z jejich organizace to nevydrželi a promluvili. Nebyli připraveni na to, co přijde na hrůznou brutalitu nacistického režimu. Souzen s ostatními v německých drážďanech Kupka nebyl. V době, kdy ho zatkli, rekapituluje potomek, dostal tuberkulózu. Dali ho do vězeňské nemocnice, kde se léčil. Později ho odsoudili na dva a půl roku. Z vězení v Německu se dostal ve 44. Těžce nemocný. Přesto se účastnil pražského povstání. Bojoval na barikádách, pracoval v Davidském revolučním národním výboru. Okamžitě v 45. roce se také vrátil k aeroliním. Otec létal po Evropě, do Egypta, Izraele. Až do roku 51. Tehdy bolševik odstavil od kniplů tzv. západáky. Létající personál zorganizoval stávku a vyletěl taky. Kupka senior skončil v elektroúdržbě vinohradské papírny. Nemohl přenést přes srdce, že se mu takhle odměnili za to, co dělal za okupace. Navíc, aby dostal letecký důchod, donutili ho jít na rok do dolů. Přesto prý nezatrpkl. Depak, nezlomilo ho to, uzavírá Kupka mladší. Měl dobrý kořínek, byl vychován první republikou a za války dělal vlastně všechno pro ni. Cítil se být vlastencem a dobrým Čechem.